Chcete lepší kraj? My ano. A máme na to plán. Poslední čtyři roky se nám dařilo. Hodně nám pomohla vláda. Hlavně jsme opravovali silnice a investovali do zdravotnictví. Přesto jsme snížili zadlužení kraje. Spousta práce je ale ještě před námi. Prioritou je pro nás zdravotnictví. Vybudujeme nový pavilon urgentní medicíny v Krajské nemocnici v Liberci. Drahé přístroje jako CT nebo rezonance budou pracovat častěji a máme připravené finance pro nemocnici v České Lípě. Budeme také investovat do krajských silnic. Začneme schánět peníze na tunel u Jablonecké přehrady a zrychlíme stavbu rychlostní silnice z Turnova do Jičína. Máme zároveň v plánu zvýšit kapacitu v domovech důchodců. Nezapomeneme ani na rekonstrukci ještědu, záchranu skokanských můstků v Harachově a podporu spolků. Chcete lepší kraj jako my? Podpořte nás v krajských volbách.